Dobrý den, u telefonu inženýr Hráček, Press Centrum Olomouc. Mluvím s panem. Dobrý den, bohužel volám vám ohledně trošku nepříjemné situace. Byl jste viděn asi před 3 měsíci v jiných obdobích s Miroslavou Slám a ještě s nějakými dalšími přáteli, které právě vystupovávám teďka. Bohužel požíval jste marihuanu v blízkosti internátu ve škole. No bohužel jsou tady nějaký podklady fotografický, zaslal nám je nějaký anonym, takže budeme si s vámi muset bohužel promluvit. Jo, tak jako určitě, ale to nevím jako. Budete nám muset podat právě vysvětlení k tomuhle tomu problému, takže budeme potřebovat ještě vaše nějaké údaje, takže jste ochoten sejít se, aby jsme to neřešili rovnou přes policii? Jo, určitě jako. Dobře. Takže já vás předám teďka kolegovi, on s vámi se píše nějaký informace, protože tohle zase dělá už tady kolega, jo? Takže já vás předávám, děkuji a zatím nashledanou. Jo, nashledanou. Dobrý den, pane Marek. Dobrý den. Jde mi hodovat. Máte adletu? Jo, ty vole, hej, Jirko, já si dělám pocket. Ale jako, jo, povedlo se ti to, ty vole, ty jsi spánek, já si fakt chvíli myslel, že něco se děje.